Dnešní ráno, dneska 27. ledna, jo, a přichází čas pro našeho dopravního experta. Bude tu za pár minut, mezi tím nás čekají tady různé stáky a brontosauři. Kama, malá dáma, Phil Collins, a nebo třeba jelen, děchtě, jednu noc. Tak buďte s námi, no a pojďme se teď aktuálně podívat na silnice, připraveně Honza Varga. Na příjezdu do Baníka ve směru Čechovy za Libichovem je tam provoz vedený k Jevadlově z důvodu havarijního stavu objektů silnice. Pozor v Liberci, v Husově ulici ve směru centra, proběhly tam stavební práce, počítejte s opravným omezením. Pozor na obchvat u Bytýnova směrem z Mostu, probíhají tam stavební práce, pozor v Kvěkníkem a některé dne hledaná